kapitola 0 až 20a, strana 2, první cvičení, přečteme si zadání. Přečtí, prohlížej, spočítej a vyber. Přečtu zadání. Kolik válců je namalováno na obrázku? Je tady otazník, zeptám se. Válce, válce jsou ta geometrická tělesa, která si tady užívají krásných jarních dnů u rozkvetlého stromu. Myslím, že je dokážete spočítat a správně vybrat, kolik jich tady je. Podíváme se na druhé cvičení, kde si zase přečteme zadání. Prohlížej, spočítej a napiš ovály, zakroužkuj. Já si ale nejdříve prohlédnu tady ten pergamen. Zopakujeme si, jak se tato geometrická tělesa jmenují. Hle je krychlé. Krychle. Toto je koule. Koule. Toto je kvádr. Toto je jehlan a toto je válec. Takže ještě jednou. Krychle, koule, kvádr, jehlan, válec. Zkontroluji, jestli je tady správně označeno, že červených krychlí je zde patnáct. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Je to správně, ale kdo už umíte trošku počítat, tak roz trošku umíte pozorovat, tak vidíte, že tady jich je 5, tady jich je 5, tady jich je taky 5. Tak na co se učíme počítat? 5 a 5 je 10, a 5 je 15. Mám to daleko rychleji. Myslím, že modré válce. Tmavě modré koule, fialové válce, zelené kvádry a žluté jehlany spočítáte a označíte stejně dobře. <kým> Podíváme se na cvičení 3. Přečti a vymaluj. Čtu. Domaluj do 16 fialových válců. Spočítám si ty, které tady mám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže tady je čára. Takže všech i těch ostatních geometrických těles je tady vždy 10 již vymalováno. Já to tady mám domalovat do 16. Tak jdem na to. Přidám 1, 11. Ještě 1, 12. Ještě jednu 13, ještě jednu 14, ještě jednu 15, ještě jednu 16, 1, 2, 3, 4, 5, 6, takže jsem ještě 6 domaloval, abych měl 16. Domalujte stejně 20, 18, 17, 19. Představili jsme si celou druhou stránku.